Kluci k nám přinesli takovýhle věci, super, roztahováky takzvaný. Brácho, já tě ještě naposled využiju, protože máme před sebou dlouhý vstup, můžeme si dělat úplně co chcem. Prosím tě, nasaď si to, ať víme, co to dělá. Koukej, počkej. A kdybyste nám tu písničku zaspíval ještě jednou. I'm sitting here in a hiding crew. It's just not raining Sunday afternoon. And I said, like, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you. A docela dobrý. Je to docela dobrý na to, že to musí bolet jako prase. Neboj, máme taky. Tak jako dáme my. Dáme taky nějakou písničku. Jak jsi to dělá tohle? Mně teda připadá to, jako kdybych šel k zubařovi a nechal si čistit zuby. Takový to bělení, že to tak vypadá. A vlastně s jakým účelem se to prodává? Jenom aby člověk jako se smál tomu, jak vypadá blbě? Nebo? Takhle, ono to je různý, člověk dá si to právě koupit. Já, ale hnusný zuby zrovna. Chci to, Rácho. Jo, jasně, počkej. Já hnusný zuby. Aha. Nasad si to, to je jasný. A slintán, slintáte taky? No jasně, jasně, jasně. A to až netekla. You can count on me like one, two, three, I'll be there. I don't know if I see that I can count on you like one, two, three, I'll be there. That's not it, I'm talking to you, oh yeah. Je to čestný, no. Ale přátelé, děkujeme za ukulele. Aby jsme nestrávili, jakoby... Váš to ještě dobře s tím. Ne. Ne, kluci nám to přinese za jedním účelem a to je i jedna challenge. Kluci, buďme, jsme v seriózní televizi. V seriózní televizi. To si vezmu do takovýho ranního pořadu příště, že jsme seriózní televizi. No? Každopádně, vy jste nám to přinesli za účelem, že se s tím dá hrát jedna challenge. Ano, jmenuje se to Speak Out a napadlo nás, že bychom vám mohli číst věty a vy byste je mohli hádat. OK. A... Tak já si troufám říct, že to nebude tak těžký, ale je několik písmenek, které dělají s touhletou proprietou problémy. Ne. A jaký to jsou? Písmenka to... jako B, M, P, zkrátka cokoliv, přičem se vám, vám dotýkají. Takový to, jak to zkoušíme na mikrofon vždycky. B, no, P. Jasně, jasně. Takže třeba takový eškere vám vůbec nedělá problém. Eškere. No. Eškere. Veškere. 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 Plzeňský je to veškere. Aha. Tak pojď na to. Jdeme na to, nasedte to a my posloucháme z mluvy. Tak začneš? Takže tady na očku hroze hořádně nahytá hruha hýtky. Na očku to začalo. Hrohozuje. Ještě jednou. Hro. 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 Hra. Hraje. Ne, já jdu logicky. Hrohozuje. Jsi to nějaká hra. Hrohozuje. Provozuje. Provozujete. Provozujete. Tam je to hrohozuje. Provozujete. Provozujete. My provozujeme, provozujeme my, hořádně, pořádně, nahyté, nabité, hruhohýtky. Hruhohýtky? Průpovídky. Aha, ano, jorně, jorně. Takže počkej, na očku provozujete, hořádně, pořádně, nabité, průpovídky. Je to taková věta trošku... Je to trošku zapeklitá věta. Ale líbych to nedefinoval. Zkus třeba tohleto, toho slední, to je dobrý. Tak pojď. Jo, jo. Ha. Počkej, my jsme skončili na začátku. Minulej rok. Minulej rok to nehylo. Hylo, jo. A hylo je. Miluješ? Jo. Ty máš nějaký větší problém než brácha, nemůžu brácho, si pomoct. Brácho, když si to sundáš, tak to... Prasátka. Prosím. Prasátka. Prasátka? Ano, ne. Ty mi... Představ si, že bychom měli takový hostel, prosím, jedna. Který by fakt tak nemohl. Ne, počkej, já miluju, prasátka, krasátka, ne, nebo co? Ne, miluju, krasátko, heha. Prasátko Pepa. Jo! To rozhodně nebyla tak nadšená reakce, jaká jako byla adekvátní. Máte tam napsané nějaký věty? Já takhle vypadám, když se soustředím. Jo, takhle. No tak se to můžete zkusit i vy třeba. My na to už jdeme. No a máte tam nějakou větu? No tak bychom čekali, že se jako vymyslíte. Ne, co tam tak třeba, tak vy se to vždycky můžete hrát jako mezi sebou teoreticky. Jo? No jasně. Ne, to je hlas, hoši, tenhle hrát je hlas. Počkej, já si tady najdu něco, co tady něco, to. Tak. No jen si vysejte sliny. To je takzvaný jíst. Já jdu na to. Já ti chci taky říct. No? Hej, ale jíst tu
skanzertní zóny. No, jistý skanzertní zóny. No, ale máte přístup do koncertní zóny. Ne. Máte jistý výstup z komfortní zóny. Ne, jak bych to hlasal, ale myslím, že ale jistý skanzertní zóny. Ano, ano. A já řeknu nějakou větu. Hodlaně mluvím docela dobře. Skvěle mluvíš. Hádej taky. Vždyť už tenkrát na váš přátel chakilo jít. Vždyť už tenkrát? Slyším i vyřeším, že se vysmějete. Vždyť už tenkrát. Ne, já taky, ale jakože řídit. Vždyť. Už tenkrát. Nám. Pár přátel. Přátel nám. Teď už pár přátel. Stačilo mít. Hejho. Pár přátel stačí mít. Co uměj za to vzít. Dobrý. Mílo, nasaď si to a je věta poslední tvoje. Tak jo, tak já přeštu SMSku třeba. Přeštu SMSku. No, my nemáme SMSku teď. Je to odpojováček, každopádně řekni. Já řeknu, že teď já je odpojováček. Já to budu překládat jako v těch televizích. Háček. Máme odpojováček, přátelé. Opalováček. Za malou chvíli. Já jsem zjistil jednu věc. Já ho úplně rozumím, když se na sobě taky. Já zkuš něco říct. No, Co má říct? Já ho mnohem líh rozumím, když se na sobě. No. To se líh rozumím. Přátelé, já se moc mluvám. Za chvíli jsme zpátky, zůstaňte s námi. Ale už nikde nebudu vystihovat, nechte tohle. Koukejte na očko, je to dobrý. Já si myslím, že tohle to je za chvíli jsme zpátky. Hezký kluci to bylo. Co jsi tam říkal? Nic.